podcast už je tady zase s tebou a já jsem si po dlouhé době dovolila pozvat hosta v mužském provedení a je jim Filip Gregor. Ahoj Filipe. Ahoj Martino. Filip je bývalý kadeřník, je to majitel firmy Happy Hair a jeho velikou vášní je astrologie. I já jsem si od Filipa nechávala dělat astrologický rozbor a možná, že se toho dneska dotkneme, nicméně Dneska to bude jenom o astrologii, takže pro ty z vás, kteří máte rádi spirituálnější věci, pro ty z vás, kteří máte rádi duchovno, tak určitě tento díl vás chytne za srdce a budete si ho chtít určitě poslechnout několikrát. A jak už mě asi znáte, i sledujete a posloucháte, tak víte, že i já mám moc ráda právě spirituální věci a dneska to nebude jinak. Filipe, doplnil bys něco? Asi ne, já myslím, že se to vystihla naprosto krásně, takže já bych možná jenom doplnil, že právě momentálně mám ve svém životě takovou, takový pozvolný přechod, že se právě snažím od biznesu posunout se. Víc k té astrologii, takže to je asi tak jediný, co bych zpřesnil. Jinak si to řekla moc krásně. Děkuji za představení a za pozvání. Kdybyste chtěli, což já věřím, že určitě budete chtít, stejně jako vím, že z minulých podcastů s minulými hosty jste je kontaktovali skrze různé terapie a, a různé služby, tak určitě Filipa taky oslovte, my vám potom řekneme, jak. Pokud byste chtěli i Filipa poslouchat, tak on má svůj podcast a jmenuje se Holistická akademie. Takže takhle ho najdete. Já bych začala, jak to tak bývá u zpráv, aktuálním tématem. Vlastně aktuální věci, co se teď dějí mezi nebem a zemí. A myslím si, že to cítíme všichni, že se... Teď si mám pravdu, když tak určitě ty to rozvineš, doplníš, však ty seš v tomhle profík, že se ty věci vlastně teď dějí rychleji, intenzivněji, berou na obrátkách a spousta z nás se může cítit v chaosu, Možná, řekla bych možná i v, kože, v myšlenkovém bordelu. Není nám v tom třeba některým dobře. Pojď nám prosím říct, co se teď aktuálně v březnu 2024 děje, protože i ten náš díl vyjde teď v březnu. Jo, děkuji moc za úvod a já si myslím, jak jsi správně řekla, že uh, ta doba je zrychlená. Ono to pro každého platí trošku jinak, protože pro někoho co je rychle, může být vlastně naprosto přirozený tempo. Závisí to na tom, co máme vlastně v našich osobních horoskopech. Takže třeba ohnivý znamení, baraní, lvy, střelci, budou většinou uh, změny vnímat nějak jako prostě přirozeněji a nebude to pro ně tak rychlý, ale naopak znamení, které jsou pomalejší, kteří mají rádi prostě svůj relax a klid, jako třeba ryby, raci, tak pro ně to může být prostě náročný, protože najednou se vlastně těch změn valí hodně. Takže každý znamení má vlastně tu míru přizpůsobovosti trošku jiný. A co se týče toho eh, momentálního dění březnového, tak my jsme měli vlastně teď 10. března hodně zajímavé novoluní v rybách. To novoluní bylo v konjunkci s Neptunem a se Saturnem, což znamená, my jsme byli vlastně, měli jsme Kolektivně takový rozpor mezi touhou pomíru a potřebou stavět struktury. Takže vlastně spousta z nás bylo, byla podstavená před takový vnitřní konflikt, čemu vlastně dáme tu pozornost. Jestli chceme v tom životě pořád budovat a honit ty hmotné statky a prostě stavět struktury a jestli je pro nás důležité mít věci, o které se můžeme opřít, a nebo jestli se chceme víc uvolnit a žít prostě právě nějakou spiritualitu nebo duchovnější témata. Takže to bylo hodně intenzivní, tohle novoluní. A zároveň tím, že tam byl Saturn, tak i třeba ti z nás, kteří se chtěli uvolnit, tak vlastně úplně nemohli, protože Saturn přináší vlastně smysl pro povinnost a pro odpovědnost. Takže e, výsledkem mohla být třeba frustrace pro spoustu lidí. Jo, to byla témata prostě tři dny před novoluním a tři dny po, takže řekněme nějakého 7. až 13. března. A, <kým> Další zajímavá věc tam ještě je, že vlastně nedávno, to asi všichni, kdo trošku sledují astrologii, zaregistrovali, že v lednu nám Pluto vstoupilo do vodnáře. A Pluto je vlastně nejpomalej se pohybující se planeta v naší sluneční soustavě. I když už ji někdo překlasifikoval, jakože to planeta není, tak pro mě je to pořád planeta. Pluto se hýbe prostě strašně pomalu, jemu to trvá nějakých 270 let, než oběhne celý ten zodiak. Takže v jednom znamení stráví opravdu hodně času a kolektivně vyvolává takový hluboký podprahový změny ve společnosti. A my můžeme říct, že jsme se přesunuli teď z kozoroha do vodnáře. To znamená kozoroh, který přirozeně má potřebu vytvářet struktury, systémy, prostě spolehlivé věci, které ale často jsou rigidní, protože zase, když máš příliš systému nebo příliš mnoho struktury, tak nezbývá potom vlastně prostor pro nějakou kreativitu nebo spontánnost. A teď s přesunem do vodnáře, tyhle struktury a vlastně, systémy ve společnosti se začínají hroutit nebo rozpadat. Přestává to prostě pro spoustu lidí fungovat a dávat smysl. S přestupem Pluta do vodnáře se vlastně v nás odehrává taková změna, že tyhle staré struktury přestávají mít prioritu a větší priorita začíná být to, co můžeme udělat pro společnost, jak můžeme být všichni prospěšní, tak aby prostě, nebo jak každý z nás individuálně může přiložit prostě ruku k dílu, tak aby to mělo prospěch pro nějaký vyšší celek. Zároveň ten plutové vodnáři v nás probouzí větší zvědavost, větší vlastně intelektuální touhy, takže lidi najednou chtějí prostě víc studovat a více zajímají a vlastně jako mají širší spektrum zájmů. Vodnář je taky o uvolnění se, o prostě nějaký svobodomyslnosti a o tom, nebýt prostě v žádných zajetích, zajetých, pořádcích, ale naopak se prostě jako osvobodit. Takže to jsou takové jako hlavní témata, které um, teď jsou s námi tak nějak od začátku roku v rámci Pluta ve Vodnáři. A myslím si, že tohle to novoluní v rybách, který bylo hodně o tom prostě odevzdat se, nechat nějaké věci prostě se dokončit v našich životech, nechat je doběhnout, tak vlastně mohlo tyhle témata ještě zvýraznit. A proto, já nevím jak ty, ale mám kolem sebe spoustu lidí, kteří najednou prostě opouštějí ty svoje joby, a prodávají firmy a prostě dělají opravdu jakoby velké věci, protože prostě starý systém fungování přestává dávat smysl. Teď zrovna jsem chtěla doplnit, že já vnímám kolem sebe lidi, kteří vlastně uh, cítí nespokojenost. Ale ta pramení z dlouhodobého potlačování potřeb, sama sebe, prostě toho, co ten člověk jako reálně opravdu uvnitř chce. Takže tam fakt je, jako vyvírá ta nespokojenost, která ale už u některých. Dneska jsme zrovna se o tom bavili s těma mýma blízkýma lidmi, že opravdu už to jde i do toho těla. Mm -hmm. Že už to cítí i na tom těle. Záda, páteř, nachlazení třeba. Ano, nachlazení v mém případě. <laughs> Je to tak, je to přesně, jak říkáš, samozřejmě, my pokud ty mm, problémy nebo ty výzvy, které chodí od života, od vesmíru, ať si to každý onálepkuje, jako jak potřebuje, tak my pokud je neřešíme, vlastně nezodpovíme na nějaké to volání, tak samozřejmě se to potom manifestuje formou nějakých <laughs> nemocí nebo prostě jiných problémů. Nicméně, já bych ještě doplnil, jak se stala na to uh, aktuální dění, a tady mám ještě čtyři body, které jsou vlastně důležité teďko. V březnu. 20. března nám Slunce vstoupí do Berana. Takže já bych rád všem popřál šťastný nový rok, protože správně bychom nový rok měli slavit 20. nebo 21. 23., mm -hmm. kdy vlastně Slunce oběhlo, oběhlo celým tím pásem Zodiaku. Protože se vstupem Slunce do Berana začíná vlastně astrologický nový rok. A je to, kdy se vlastně resetuje celý ten vesmírný systém a začínáme, začínáme žít všichni nový příběh. Takže eh, 23. si myslím, že se věci prostě dají více do pohybu, lidi budou mít větší vůli se pohnout z místa. V těch rybách vlastně jsme teď takový bezmocný, prostě jsme v tom oceánu těch pocitů a nevíme, jestli doleva nebo doprava, je to chaos a prostě nic není jasný. Ale vlastně s Beranem se tam jako vpálí ta prvotní energie toho jara a věci se rozběhnou. Potom 22. března budeme mít Venuši v konjunkci se Saturnem a to v nás probudí touhu nalézt pragmatická řešení a pro naše životy a přetvořit naše vztahy tak, aby nám generovali nějakou dlouhodobou podporu a spolehlivost. Takže hodně budeme vlastně revidovat naše vztahy, ale v pozitivním slova smyslu. Jo? Prostě závazky, které máme, tak... Uh, buď se jako prostě rozpadnou, pokud nefungují, ale pokud naopak fungují, tak se vlastně ještě víc upevní, protože ta pozvánka ve smíru bude právě k tomu, aby se ty vztahy upevnily. A 25.3. máme úplněk ve vahách a zároveň bude zatmění částečný. Takže do té doby je potřeba, abychom dořešili vlastně všechny záležitosti, které máme otevřený. A v tomhle úplňku se nám ukáže, že jakákoliv snaha naše popírat realitu nebo popírat to, co se nám děje a zavírat přední oči a nějakým způsobem utíkat, to už prostě nebude možné. Takže do 25. my bychom si opravdu jako měli vymést všechny ty kostlivce, které teď ještě v těch rybách právě doznívají. Je to to finální dočištění se a bude potřeba znovu nastolit rovnováhu v našich životech. Což pro někoho může znamenat životospráva, pro někoho sport, pro někoho mentální coaching třeba s tebou. Uh, jo, ale prostě téma rovnováhy bude velmi důležitý. No a za mě nejhezčí aspekt březnovej bude 28.3. sextil Venuše a Urana. A ten nám otevře výjimečný cesty k tomu, jak právě ty situace, kde jsme byli zaseknutí, povolit a vlastně najít v nich novou cestu. Takže 28.3. prostě budeme nalézat neočekávaná řešení, překvapivá řešení, které přijdou prostě od a uvolní vlastně tyhle ty staré bloky, umožní nám posunout se ku předu. Takže když se vrátím na začátek, říkali jsme, že někdo je možná teď frustrovaný a prostě jo, cítí se, že vlastně jako neví kudy kam. Je to prostě v pořádku, my se v tom musíme dostatečně vyválet v těch pocitech a 28.3. by nás to mělo pustit dál. To je hezký, že vlastně, jak jsi říkal kolem toho 20., že vlastně nebudeme vědět kudy kam, že se to jako vyostří, že to bude intenzivnější. Já tu intenzitu používám často. Ano. A vlastně, že je super, že toho 28. tam máme to řešení. Že pro ne každýho to bude jednoduchý. Jako... Nebo je není jednoduchý, mm -hmm. ale že vlastně tam je ten aspekt toho, hele, bude to dobrý, nebo aspoň se ukáže, že kterou cestou jít. No, to se narazila na hrozně zajímavý bod, jako bude to dobrý, Ona to bude takový, jaký si to uděláme. A mně se právě na té astrologii strašně líbí, že vlastně ona nám ukazuje, ona nám jako neříká vlastně přesně, co se stane, ale nějakým způsobem pojmenovává prostě procesy, které se dějí v našich životech. Ale pak samozřejmě my nějakým naším přístupem nebo nějakou vnitřní prací si můžeme vlastně volit, jaký k tomu zaujmeme přístup. To znamená pro někoho nějaký transit pluta, kde třeba často cítíme prostě bezmoc a prostě to jsou události, s kterými prostě nelze smlouvat, tak pro někoho to může být prostě naprostý peklo, že nemá věci pod kontrolou, ale pro někoho, kdo je takový víc jako prostě go with the flow, že jde s tím proudem a prostě bere věci, přijímá je tak, jak chodí, tak pro něj to můžou být prostě vítaný změny, že ten život se nějak prostě obrodí, přerodí. Takže je to hodně o nás. Ta astrologie jako vlastně, řekněme, že určuje 50% těch našich životů, ale pak je to o tom, co my do toho dáme tím naším přístupem. Ale o tom možná víc, víš víc než já. Ale ty jsi mi hezky nahrál vlastně na tu moji otázku ohledně toho, jak ty se astrologii dostal a jak dlouho tě takhle baví? Pro mě to byla opravdu... A proč? Mě... Ano. A ty jsi na to možná odpověděl, že to je ono, že vlastně tam je těch 50% a... povídej. Mm -hmm. mm -hmm. No, já jsem se k ní dostal, vlastně to byla láska od dětství. Já už v osmi letech mi mamka dala knížku o Beranovi a protože já jsem se narodil v Beranu, tak jsem si to začal studovat. Zdravíme Berany. Ano, zdravíme Berany. <laughs> a je, strašně mě vlastně fascinovalo, jak jsem se jako identifikoval s tím, co psali v té knížce. No, ale co mě zajímalo nejvíc, tak byly vlastně interakce mezi těma znameníma. Takže já jsem si čet prostě, já jsem si nostudoval, s jakým znamením mám jakou interak interakci, s kým to bude a nebude fungovat. A teď jsem šel prostě do světa, zkoumal jsem ty svoje kamarády a jakmile mi to je takové moje jako postižení nebo dár nebo já nevím, jak to nastavení. Nazva? nastavení. Něční nastavení. Ano, že vlastně jakmile mi někdo řekl v dětství, v jakém, v jakém je znamení, tak já jsem to nikdy nezapomněl. Takže já tam prostě proto mám nějakou buňku, že tohle se tam drží. Studoval jsem si prostě takhle ty vztahy, no a na základě toho jsem se vlastně hodně naučil a na základě toho pozorování těch vztahů jsem se naučil, o čem ta astrologie je. Vlastně ty lidi mezi sebou fungují, pak jsem začal zkoumat i ty další znamení. Takže vlastně jako od malinka, od malinka jsem k tomu cítil jako nějakou inklinaci a samozřejmě to chodilo jako v různých vlnách. A naplno jsem se tomu začal věnovat až vlastně s prvním návratem Saturna, což je takový období, který máme všichni vždycky kolem 8. a 29. roku. Takže to jsem si vlastně udělal první kurz, tenkrát s panem Antonínem Baudešem. To mi jako opravdu hodně dalo, to byl vynikající astrolog. A do dneška vlastně z těch kurzů čerpám. Potom jsem se učil u dalších českých astrologů i v zahraničí, takže vlastně pro mě ta astrologie je opravdu celoživotní zájem. Musím říct, že je to u tebe snad, protože když ty jsme dělali dělal astrologický rozbor, tak uh, ty do toho vneseš svoji uh, takovou jako vizi, svůj nádech, svoji takovou esenci, která je jedinečná. To tomu člověku vlastně vysvětlí, že je to jako jednoduchě uchopitelný. Mhm. Že na, najednou tam jsou ty aha momenty, a člověku to pomáhá. Pochopí právě lépe, co se mu děje, nebo může být připravený na to, co se může dít. Souhlasím a děkuji za kompliment. A hlavně si myslím, že to rozpoznání sebe sama, tak to je vlastně ten můj záměr, jako proč já to dělám a proč vlastně s těma lidma pracuju. Protože vím, že já jsem právě skrze vlastně zkoumání svého horoskopu a všech těch různých aspektů, tak jsem vlastně jako byl schopný opravdu rozklíčovat svoji vlastní osobnost. A já si myslím, že pokud chceme v životě nějakým způsobem růst, tak je to prostě, ten růst se může odehrát jenom ve chvíli, kdy jsme k sobě naprosto upřímní a autentický vlastně sami k sobě. A to se právě ta cesta k té autenticitě může vést skrze rozpoznání jednotlivých aspektů osobnosti, jak těch pozitivních tak těch negativních. A to je právě něco, v čem vlastně ta astrologie může pomoct. A já to vidím vlastně u těch svých klientů často, že mi říkají, wow, jako v tomhle jsem se fakt poznal nebo poznala a vlastně jsem rád, že jsme to pojmenoval, protože jsem to tam vždycky nějak cítil, někde to tam bylo, ale prostě neuměl jsem to úplně uchopit. Takže astrologie je prostě silná v tom, že pojmenovává velmi dobře. S čím dalším nám astrologie může pomoct? Tak co se týče toho a vlastně natálního horoskopu, tak tam je to rozpoznání té osobnosti, pochopení svých darů a talentů a ve chvíli, kdy je vlastně pochopíš, tak já si troufnu říct, že vlastně žiješ více svůj smysl života. Nebo lze se tomu smyslu života, smyslu života přiblížit skrze astrologii. To je jako jedna disciplína, no a potom druhá, kterou já dělám, tak to jsou transity, neboli predikce. A ty vlastně nám určují, jaký právě události nebo eventy nebo procesy se kolem nás rozvíjejí. No a vzhledem k tomu, že my porozumíme těm různým energiím, které se nám vlastně v životě odehrávají, tak zase máme potom už tu možnost volby na ně nějak lépe reagovat. Nezastihne nás to nepřipravený, ale víme, že třeba teď budu mít tranzit prostě urana, tak věci budou prostě chaotický, budou se lámat, budou nepředvídatelné, ale bude to přinášet nějaké osvobození. A ve chvíli, kdy už teda prostě budu žít s tím, že jsem tady dostal pár těch nálepek o tom, jak to bude, tak když už pak přicházejí ty události, tak, jak, tak já si můžu říct, jo, ale to je vlastně jenom jako je tahle ta energie a já se teda teď můžu vybrat jestli budu v rezistenci, nebo jestli to přijmu a prostě vytěžím to, jak nejlíp můžu. Takže já si myslím, že to vlastně nám dodává takovou větší osobní moc, když s tou astrologií dobře pracujeme. Sebevědomí. Taky. To uvolnění bych tam taky viděla. Uvolnění uh -huh. se do toho, kdo jsem. Uh -huh. Vlastně to si říkal na začátku. Uh -huh. Nebo takhle to vnímám aspoň já, nebo vzpomínám si, to, co to dalo mě, když jsme spolu mluvili. Uh -huh. A... Ty jsi mi taky říkal, že vlastně každý uh, znamení je spojený s určitým orgánem, svalem, nebo nějakou částí těla. Mm -hmm. tak. Jo, tomu se říká zdravotní astrologie a vlastně každý znamení, stejně tak jako každá planeta, protože v astrologii pracujeme s tím, že to jsou vlastně všechno. To jsou vlastně archetypy, ty planety. A zároveň planety, znamení, orgány a tak dále, jsou analogie. To znamená, ty věci jsou všechny jakoby propojený. Takže každý znamení vládne nějaký části těla a každý znamení má tendenci třeba k určitým problémům. Uberana, to jsou hlava, zuby. To jsou prostě věci v obličí. Ubíka, krkší krk, šije, záda často. Prostě nejčastější problém, za zatulí záda. Blíženci, dýchací soustava, plíce. Jo, jsou orgánů, kterým mu vládnou. Takže zase nejčastější problémy se odehrávají v těchto oblastech. Rak je otrávení, ten vládne vlastně žaludku. Potom máme lva, ten je spojený se srdcem. Pana, to je uh, lymfatický systém. Potom máme váhu, váha je párový znamení, takže ledviny. Ledviny podle čínské medicíny třeba jsou orgán, kde se vlastně zrcelí nějaký stahy? vždycky. Přesně mm -hmm. tak. Vztahy. Pokud máme prostě dlouhodobě nějakou vztahovou bolest, většinou se to projeví na, ledvín, na ledvinách. Po váhách máme štíra, ten vládne uh, močovým systém a sexuálním orgánům potom tam máme střelce, to jsou stehna, kozoroha, ten vládne kostře, zubům, vodnář, to jsou lítka, oběhový systém a ryby vlastně, paty, chodidla a taky lymfatický systém částečně. Takže je vlastně zdravotní astrologie, která se tímhle do detailu zabývá. A já se teda na ní úplně nespecializuju, ale protože je toho strašně moc, co se člověk může naučit, ale je to určitě je velmi zajímavý. Já si myslím, že určitě bylo zajímavé to zmínit a když teda jsem třeba kozoroh a trápí mě záda, tak je to pro mě velký vykřičník, že jsem překročila nějakou svůj mez? No, Kozoroch většinou vládne kostem obecně a kostře. Záda jsou spíš jakoby bíčí, Já myslím, do, jako by bíčí do domény. Páteř. Může to tak být, no, ale je to v podstatě o tom, že vlastně každý to znamení přináší nějakou archetypální energii a ta archetypální energie se prostě v tom těle projevuje více, ať už pozitivně, tak negativně. Já, takže beraně pravděpodobně budou mít vždycky trošku víc, e, prostě jsem chtěl říct stresu, ale možná stresu, protože souvisí to s hlavou, anebo stejně tak budou třeba víc jako možná spokojení v nějakých věcech, protože prostě je to v hlavě. Jo? V tvém případě jako kozoroch, tak to budou věci, které se budou týkat kostry, takže naopak ta kostra bude hodně stabilní, anebo bude mít prostě výkyvy na druhou stranu, ale většinou se to bude opírat prostě o tenhle základní bod. Co je pro tebe osobně na astrologii zajímavé? I když možná jsi to zmínil, tak ale pojď to zmínit ještě jednou, pokud si to neřekl. No já řeknu ještě něco jiného. Pro mě je zajímavá vlastně, zajímavý to, spousta lidí tomu říká, že to je taková pavěda. My astrologové tomu říkáme, že to je věda. Co mě přijde prostě fascinující, fascinující je, že když půjdeme pár tisíc let zpátky, tak vlastně astrologie a astronomie vůbec nebyla oddělená. Každý král, každý vládce prostě starověkého světa, ať už od Egypta po Řecko, tak měl svoje prostě věžce nebo dvorní astrology, který sledovali postavení planet a následně prostě radili tomu vladaři, jak má nakládat se svým životem tak, aby mu to bylo užitečné. A to se samozřejmě potom nějakým způsobem oddělilo. A dnešní věda nebo dnešní astronomie vůbec astrologii nerespektuje jako nějakou disciplínu. A mně to přijde, že to je strašná škoda, nicméně nerespektují to, protože astrologie není měřitelná. Je strašně zajímavý, že ona je přesná, že prostě ty, když máš přesný datum narození, tak já ti umím spočítat prostě přesný momenty v životě na následujících 80 let, který budou nějakým způsobem klíčový. To jsou takový ty prostě svatby, dědictví, zrození, rodiny, jo, prostě všechno možný. To tam vždycky je nějakým způsobem zakódovaný. Takže je to vlastně strašně přesný, ale my do dneška nevíme, jak to, že to funguje. Prostě nikdo neuměl změřit tu gravitaci těch těles, nebo jak nás přesně ovlivňují. Takže my víme, že nás ovlivňují, ale víme to jenom skrze pozorování. Nikdo prostě nedovedl to jako do dneška doměřit nějakým způsobem. A možná o tom to právě je, že nějaké věci se prostě nedají změřit. Že nějaké věci fakt jsou mimo nebem, mezi nebem a zemí. Doslova. A ano, přesně tak. Prostě se jim musí jenom důvěřovat, ale já si myslím, že to je metoda sebepoznání, která je tisíce let stará, tisíce let prověřená, takže má velmi silnou tradici. Samozřejmě mohli bychom se bavit o tom, kdo s ní jak pracuje, kdo je jak kvalitní a kdo ji jak zneužívá. Nicméně, já si myslím, že když se praktikuje čistě a opravdu se tomu někdo věnuje, tak je to úžasný nástroj sebepoznání, který prostě funguje, ale mně přijde fascinující, fascinující že je to jenom prostě na bázi pozorování, že vlastně nevíme, jak přesně to funguje. To může být dost podobné třeba s meditací, že jo, my meditujeme, my víme, že se pak cítíme lehce, soustředěně, odpočatě, uvolněně a tak dále, ale vlastně nejde to změřit, zvážit, dát na to číslo, prostě, jo, to je to, co jenom je to vnímáme, přesně to je jak tak. emoce. Hmm. Je, to, je, to, je to tak, no, jenom vnímáme a vlastně necháváme to nějakým způsobem na sebe působit. A na emoce jsi tady expert, ty, takže k tomu já se nebudu vyjadřovat. Ale můžeš nám něco říct i o emocích. To si možná nechám do dalšího díru. Dobře. Nicméně dá se říct uh, nějaké přednosti určitých znamení teď? Mm -hmm. Určitě, tak. Nebo zajímavosti, zajímavosti, Co tě napadne vlastně? Tak já řeknu asi, já mám strašně rád ještě jako filozofii e, duality, protože já jsem dlouhý let praktikuji jogu a meditace, takže jsem jako líznutý těma východníma systémama. A tam se pracuje s konceptem e, duality, to znamená, že vlastně, a taky s principem polarity, že vlastně nic není samo o sobě, tak jak se zdá. Plus hodně cestuješ, jenom doplním, <laughs> ano, že vlastně tam sdílíš i ty zkušenosti. teďko se jsi byl naposledy v Indii, Maledivě, a co vlastně se známe a předtím Mexiko. Mm -hmm, Skocko. jo, jo. jo, jo já tak, ano, já tak obrážím ten svět, protože prostě mě právě strašně baví se inspirovat těma jinýma kulturama a filozofiema. Nicméně, co jsem chtěl říct k těm polaritám, je, že vlastně všechno v našem životě má pozitivní a negativní polaritu. Takže tahle ta situace třeba teď, že tady spolu nahráváme podcast, může mít jak pozitivní, tak negativní dopad. A zase záleží na tom, jak k tomu přistoupíme, co s tím uděláme. Je prostě e, nic se vlastně neděje samo od sebe. Samo od sebe nikdy nic není dobrý a špatný, takže z toho bych chtěl vycházet. A pokud budu tady e, říkat nějaké charakteristiky znamení, tak stejně tak bych tady zmínil, jak to pozitivní, pozitivní, tak to negativní. Takže když začnu Beranem, který nám vlastně otvírá ten zodiak, tak <těk> Beran je určitě někdo, kdo je rozhodný, spontánní, nezávislý, má smysl pro dobrodružství, ale je to prostě horká hlava, která jako nejdřív jedná, až potom přemýšlí a má s tím vlastní zkušenost. 38 let Beranem, už skoro 39. Můj pan učitel astrologie vždycky říkal, že Beran nejdřív zabije poslá a pak se jde podívat, kdo to byl. <laughs> takže <laughs> asi tak. Bík je potom znamení, který naopak oproti Beranu přináší stabilizaci, takže má rád svůj klid, má rád prostě svoje smyslová potěšení, hlavně prostě, ať se máme dobře, ať se nic nemění. A v tom je právě jeho i slabší stránka, že někdy může být, může být velmi rezistentní ke změnám bík, nebo prostě mění věci jen velmi pomalu, protože prostě má rád tu stabilitu, ale zase je to stabilita za každou cenu, která může uh, přecházet do rigidity blíženci, tak to je zase znamení, který je velmi hravý, vzdušný, zvěravý, povídavý, neustále to takhle víří kolem, takže je to, je to, vlastně velmi zábavný s nima bejt, ale zase jejich slabší stránka je, že oni jak jsou vlastně hodně mentální nebo intelektuálně založení, tak vlastně všechno spochybňují a někdy mají tendenci ti všechno jako rozložit na tak malý dílečky, že vlastně úplně jako ztratí přehled o tom, co bylo záměrem celé té diskuze. Napadá mě slovo overhelming, že jo? jo? To asi na to budou experti. Přesně tak. Ano, přesně tak. V poblížencích máme raka, což je znamení, který je velmi rodinný, ochranitelský. <kým> Rak vlastně miluje svoje, svoje blízké, svou rodinu, svůj krp. Je to znamení, který je nesmírně citlivý. Uh, slabá stránka je, že raci jsou trošku zpátečnický a je vlastně těžké třeba jim dát nějakou zpětnou vazbu, protože si všechno berou hodně osobně a všechno se jich dotýká vlastně strašně hluboko, protože ta citlivost tam je obrovská. Takže tak je takový to znamení, který třeba na venek se tváří vlastně strašně šťastně, ale pak se musí doma na tři dny zavřít a pořádně se vybrečet, protože prostě uh, ty emoce tam sahají hrozně hluboko. A jsme u těch emocí? Ano, přesně Pustit tak. Pustit to ven? Pustit to ven. Je to pro, pro raky obzvláště strašně důležité si tohle jako dopřát, si tohle prostě dovolit a nebýt třeba pod tlakem té společnosti, že by to mělo být nějak jinak. Nešpuntujte no. to v sobě, puste to. Přesně tak, pod to se podepíšu. <laughs> Potom tady máme lvy, což jsou vlastně um, společně s blížencema, to jsou takové dvě děti horoskopu, nebo dvě nejvíc vlastně dětinské hravý znamení. Lev je nesmírně kreativní, je to někdo, kdo prostě patří na stage, kdo rád o sobě nám ukáže a většinou nám jako i mají co ukázat, jsou to rození lídři, uh, jsou to lidi, kteří jsou nesmírně loajální, takže lvy jsou vlastně, jakmile jednou jako někde zapustí kořínek, tak nemění, prostě je na ně spolehnutí. Slabší stránka je, že jsou egocentričtí, často vidí vlastně jenom sebe, uh, jsou to taky horký hlavy, takže. Ne náhodou lev souvisí se srdcem a nejvíce levy právě umírají třeba na infarkt. <laughs> Taková pikantnost. Zajímavé. Jo, jo. No, dále tam máme panu Polvovi, takže pana je někdo, kdo je velmi dobře si vědomý detailů, má prostě smysl pro detail, pro praktičnost, organizační schopnosti. Ale zase slabá stránka je, že <hým> někdy vlastně v těch. Um, v tom smyslu pro detail se pana může tak ztratit, že se začne tak nimrat v těch jednotlivých zrničkách písku, že jí vlastně úplně uteče nějaký ten bigger picture, nebo to, proč to vlastně prostě jako dělá celý. A může být příliš kritická pana. A to je strašně zajímavý, teda, jak já pozoruju pany, takže eh, oni vlastně furt jako všechno hodnotí, oni všechno analyzují, každou situaci, každého člověka. A když tady budou sedět takhle naproti tobě, tak tě celou dobu budou analyzovat. Ale to je největší paradox na panách, že jak oni vlastně analyzují tebe, tak oni pak vlastně znervózní, protože si myslí, že stejně tak vlastně rozebíráš vnitřně ty je a často to tak vůbec není. <laughs> Tak, potom tam máme váhu. Váhy jsou znamení, které jsou nesmírně společenský, vztahové. Váhy potřebují být ve společnosti, potřebují prostě mít kolem sebe lidské vztahy. <kým> Mají smysl pro umění, pro diplomatickou komunikaci. Je to znamení, který prostě nastoluje rovnováhu. Um, samozřejmě slabší stránka je právě často váhavost. Nicméně O váhách se to jako říká, že jsou nerozhodný. Já mám zkušenost, že váhy jenom prostě opravdu potřebují čas na to, aby si prošli tím procesem a reálně opravdu akoby všechno dobře zvážili. A pak jsou velmi rozhodní. Ale nemyslím si, že to je třeba někdo, kdo se umí rozhodnout velmi rychle nebo velmi spontánně. Většinou prostě potřebují jakoby svůj čas. A další slabina je, že můžou být třeba příliš závislí na vztazích. Že váhy mají problém někdy být sami. Potom tady máme štíra, to je takový nejvíc jako. Pověst mi o předené znamení. Tajemném. Tajemné znamení, přesně tak. Asi i bych řekl, že nejvíc nepochopené. Štír, jako, podobně jako rak, tím, že to je vodní znamení, tak má vlastně obrovskou citlivost. Obrovskou. Kterou ale umí velmi dobře skrývat. Vlastně všechno štíři umí velmi dobře skrývat. E, štír, pokud na sobě pracuje nějakým způsobem, tak ze štíru jsou opravdu nejlepší... Léčitelé, terapeuti, psychiatři, protože oni prostě vidí pod povrch a vidí jádro problému, nebo jádro pudla, jak se tak říká. A, ale pokud na sobě nepracují, tak naopak v té negativnější stránce to může být znamení, který je často zmítaný jako negativníma emocema typu prostě závist, zášť. Je to proto, že prostě štír je znamení podzemní, nebo v podstatě vládnému Pluto, pán podsvětí. <kly> Takže štíře vlastně si vědomý, že toho, že musíme projít tyhle ty vlastně jako energie, které nejsou tak čisté, ale prostě patří k našemu životu, nějakým způsobem tady s náma jsou. Takže štíři jsou v tomhle určitě hodně zajímaví. Dále tam máme střelce, Střelec to je prostě takový kazatel, e, bojovník za svobodu, e, optimista, který prostě miluje hojnost, vždycky jako nás umí báječně optimismem. E, pozor na to, abyste třeba neřekli něco, co je politicky možná trošku nekorektní, protože střelec prostě tě ubije argumentama, jo? bude prostě střílet na tebe ze všech stran dokud prostě tě neutluče nějakou svojí pravdou nebo svojí filozofií. Jsou to prostě lidi, kteří umí velmi dobře eh, komunikovat nějakou pravdu, nějakou životní filozofii, kazatelé, knězi, takovýhle typ lidí. Potom máme Kozoroha, to seš ty, tak teď musím být opatrný, co řeknu. <laughs> aby, Řekni to, je to, jak to cítíš, <laughs> jak to mě ještě někdy pozvala. <laughs> no, Kozoroh je znamení, kterýmu vládne Saturn, pán, pán času a pán karmy. A je to znamení, který Nejvíc celého zodiaku je vlastně kariérně zaměřený, pracovně zaměřený. Kozoroch si je velmi dobře vědom toho, že potřebuje prostě čas na to, aby dosáhl svých jako záměrů a ambic, takže hezky a v klidu a trpělivě prostě jde krok za krokem po tom kariérním žebříčku a pracuje tvrdě, nestěžuje si, nemá rád vňukání. Ale to je paradoxně zase i ta slabší stránka, že kozorozy jako můžou být někdy třeba chladní nebo jakoby necitliví, nebo prostě tvrdí v tom přístupu k druhým, protože prostě jdou si za tím cílem a jsou tak naprogramovaný na výkon, že vlastně nic kolem jako je nezajímá. Ale jenom bych teda dodal, že tím, že tě tady mám před sebou, že tyhle ty vlastně věci jsou strašně obecný a mluví jenom o slunci v nějakém znamení, ale ty pak máš někde lunu, která říká o těch emocích. Pak máš někde venuši, která říká o tom, jak miluješ. Mars, který mluví o tom, jaký máš ambice. Takže je vždycky podívat, potřeba podívat se na celý ten horoskop. A, jo? Jenom bych abych to uvedl na Víme, míru. že u mě to je vlastně takovej, vlastně jako neúplně Klasický kozorok, když jsme se o tom bavili, což je velmi zajímavé. Takže ano, tohle, co s nám teď řeklo, je velmi zajímavé. Uhum. Je to uh, každý, nebo každý, někdo se v tom může najít více, někdo méně, ale pak tam samozřejmě rozhodují ty ostatní planety. Přesně tak. Ten čas toho zrození. Ano, ano. je tam prostě hrozně moc aspektů, který tu osobnost utváří. Tohle je opravdu jenom taková základní esence, to, co tady říkám. Dále tam máme vodnáře, což je znamení, který je nejvíc vlastně humanisticky zaměřený. Vodnář je znamení, který miluje svobodu, miluje humanitární projekty, vládne mu uran, takže je to planeta všech revolucionářů, ale taky teroristů. Jo? To zase máme ty, prostě, e, ty, ty polarity, nebo vlastně ten pozitivní nebo negativní extrém. Vodnář je někdo, kdo bojuje prostě proti zajetým konvencím ve společnosti a někdy může bojovat úplně jako vlastně nesmyslně, že jo? oni mají takovou potřebu um, prostě za každou cenu zbořit nějaký pravidla a zbořit zajetý struktury a systémy jenom prostě proto, aby se to zbořilo. <laughs> jo? Takže to je zase třeba jedna z těch slabších stránek. No a potom ten zodiak nám uzavírají ryby, což je znamení, který je vlastně nesmírně intuitivní, empatický, často velmi kreativně nadaný ryby bývají ty nejlepší umělci, kteří tady mezi náma jsou, protože prostě jim vládne Neptun, planeta inspirace, vlastně planeta, která přináší eh, takovou... Jím to teče samo. Teče jim to samo, ano, děkuji za, za, pomoc. Zase slabší stránka, nebo co může být těžší pro ryby, je ztracení jsem v tom oceánu, bez nějaká bezbřehost, nedostatek hranic. To jsou jako třeba témata náročnější, s kterými ryby pracují. Takže ty nám uzavírají ten zodiak a takovýhle by byly ty základní charakteristiky. No hezky, hezky. <laughs> jak se k tobě lidé teda můžou konečně dostat? <laughs> tak můžou se ke mně dostat, takže se ke mně objednají. Asi nejsnažší je to napsat mi buď na Instagramu, na mém osobním, anebo na Stellarium Astrology. Můžeme pak přidat asi odkaz na můj link. Určitě linktry. odkazy budete mít, jak pod audiem na všech platformách, které posloucháte, tak určitě i na YouTube, jak jste zvyklí. Všechno najdete. Stačí kliknout a jste u Filipa. <laughs> Skvělý, děkuji moc. Je něco, co by si na závěr chtěl sdělit, něco, co máš na srdci, nebo tak nějak jako uzavřít náš podcast? Něco. Uh, teď je tvoje pole. Tak já bych možná ještě na závěr řekl, že teď nás čeká 25. března úplně ve váhách. Já už jsem o něm něco řekl na začátku, ale mám tady ten horoskop, tak bych možná řekl trošku víc. A jak už jsem říkal, úplně ve vahách, navíc tady bude ještě zatmění částečný, takže úplně ve vahách bude o znovu nalezení rovnováhy. A co je na tomhle úplně zajímavé, je to, že nám se tady vlastně setkává rybí energie s beraní energií. To znamená, že takový to vlastně plácání se, který jsme třeba prožívali teďko, který ale bylo zároveň hodně intenzivní, je, protože, jak jsem říkal, během toho novoluní my jsme se nějakým způsobem chtěli uvolnit, ale zároveň jsme cítili tam ten tlak na ten výkon. V tomhle úplňku už by se ta energie měla posunout ku předu, protože slunce už bude v Beranu, takže věci by se měly více rozjet. A co je zajímavé, je, že tady máme uh, severní úzel v konjunkci s Chironem a s Merkurem, což znamená, že tento úplněk nějakým způsobem budeme konfrontováni se starými tématy bolesti a zranění, který prostě si neseme z našich životů nebo možná z minulých životů. Ale tím, že tam je ten Merkur, tak to zároveň znamená pochopení. To znamená, my budeme během tohohle úplníku schopni nějakým způsobem rozklíčovat proč se nám vlastně tyhle dějí a jaký je třeba vzorec téhle bolesti, která vlastně se nám nějakým způsobem opakuje v životě a my už prostě se chceme posunout dál, tak si myslím, že pro spoustu lidí, konkrétně pro berany, lvy a střelce nejvíc, eh, tohle může být velmi zajímavý úplněk a velmi vlastně pozitivně nakopnout v tom, aby se přenesli přes nějakou starou bolest nebo přes starý vzorce, kterým si třeba nevědomě sami způsobují zranění. A pak se nám tady Jupiter blíží do konjunkce s Uranem, která bude přesně 15. dubna, pokud se nepletu. Ano, přesně tak. A to bude o tom, to je, to je takový zajímavý setkání bohů Jupitera a Urana. Já si myslím, že se nám otevřou vlastně úplně nové příležitosti kolektivně k tomu, jak můžeme růst a jak můžeme třeba vydělávat peníze. Protože bík souvisí s penězi nebo se hmotou. A Jupiter vlastně nafukuje nebo expanduje cokoliv, na co sáhne. A uran tomu dává tu nepředvídatelnou kvalitu. Takže já si myslím, že, jak jsem říkal na začátku, že se boří ty struktury, boří se ty systémy a spousta těch různých třeba korporací na světové úrovni přestává fungovat mm -hmm. a přehodnocuje svoje, svoje fungování tak si myslím, že e, kolem 15. dubna může nastat nějaký zásadní zlom. Můžeme prostě objevit e, nějaké nové způsoby, jak fungovat a může to samozřejmě souviset i s rozvojem třeba umělé inteligence, která už vlastně běží, mm -hmm. ale e, i na té individuální úrovni si myslím, že můžeme očekávat vlastně velký růst, takový zážeh a možná i nějaký zlepšení sebehodnoty, protože bík souvisí i se sebehodnotou a s tím, jak se díváme sami na sebe. na sebehodnota a peníze jsou často velmi jako spojené nádoby. Um, takže to si myslím, že je něco, na co se můžeme těšit. Půlka dubna. Já si myslím, že s nám vlastně ten dnešní podcast moc hezky zakončil, že vlastně my jsme otevřeli tu aktuální, to aktuální téma, to aktuální dění. Ty jsi to hezky tak jako zaobal, že opravdu to má hlavu a patu. Já ti mnohokrát děkuji, že jsi byl tady dneska hostem, protože myslím si, že, a, jak jsi říkal, astrologie je věda, která ještě není a, tolik probádaná, ale ruku na srdce. Spousta z nás ji má ráda, protože my si často rozklikáváme ty články, že jo, třeba no. na internetu, na nějakým svým oblíbeným webu a rozklikáváme zrovna, co se bude dít ten týden. Nebo v těch časopisech mm -hmm. listujeme, že jo. Tak jo. Máme to rádi. Máme to rádi a zároveň zrovna na tohle si dejme pozor, protože často právě tahle ta astrologie v časopisech, týdenní předpověď pro barany a probíky, tak často to bývá velmi jako náhodně generované. A to si myslím, že je něco, co právě jako nám, profesionálním astrologům, mm. dělá jako vlastně špatný jméno, protože to píšou prostě často nějaký jako úplně náhodní lidi, kteří o tom nic neví. Ale tím nechci nikomu jako sahat do svědomí, jenom na to upozorňuji, že je prostě úplně něco jiného, když si přečteme předpověď v časopisu a když jdeme k astrologovi, který nám udělá nějaký komplexní prostě pohled na naší osobnost, jsou to jako fakt dvě odlišné disciplíny. To si myslím, že je důležité jako pro tvoje posluchače říct, aby třeba prostě věděli, že vlastně to reální jako čtení astrologický probíhá úplně jinak. A jsme zase u tebe, protože je to opravdu tak, že pokud chcete vidět o sobě víc, nebo třeba zjistit nějaké svoje stránky a pochopit je, uvolnit se v tom, třeba já jsem tam opravdu zažila takový to uvolní, že jsem si řekla, jo, tak já prostě jako nemusím s někým až moc komunikovat a mluvit, stačí jenom když jsem a rozvíjí se to, to, co se dě má dít. A úplně jsem se do toho tak uvolnila, že jsem si říkala, jo, to je vlastně pravda. No tak super, já jsem moc rád, že ti to bylo mm, prospěšný a že tě to inspirovalo. Takže ještě jednou děkuji, že jsi byl hostem. Kdo, kdo máte rádi astrologii a líbil se vám Filip, tak určitě se mu ozvěte a já se budu těšit zase v dalším dílu. Ahoj. Já moc děkuji za pozvání a mějte se krásně. Ahoj.